Filipe, máme týden po výhře s Pardubicemi, tak je už příjemnější atmosféra, lépe se pracuje? Tak určitě se vždycky lepší pracuje, když tým vyhraje, ale my musíme makat od zápasu do zápasu a každý ví, na čem jsme, takže věřím, že i toto utkání, co nás čeká, tak zvládneme. Nás čeká Baník Ostrava, tým, kde si hrával, těší se na návrat do známého prostředí? Tak určitě těším se domů, v Baníku jsem vyrůstal. Ale prostě bude to určitě těžký zápas. My se musíme hlavně dívat sami na sebe a věřím, že když podáme maximální výkon, tak věřím, že to zvládneme. Máš v týmu nebo okolo něj, v týmu Baníku Ostrava, ještě nějaké známé, s kterými třeba proběhne nějaké hecování před zápasem? Tak mám tam ještě pár hráčů, s kterými jsem ještě hrál nebo vyrůstal jsem s nima, ale nějak nejsme v kontaktu určitě. Možná si napíšem pár SMS-ek, ale já se určitě budu soustředit sám na sebe, aby jsme ten zápas zvládli. Co vůbec od toho zápasu očekáváš? Čím se třeba budeme chtít prezentovat v Ostravě? Tak musím, jak říkám, musíme prostě přistoupit k tomu zápasu jak k tomu poslednímu, i když ten zápas se nevyvíjel nějak dobře, ale prostě šli jsme za tím vítězstvím až do konce a věřím, že jak podáme takový výkon, co jsme podali tady, tak věřím, že to zvládneme. Ty máš teď na jaře už tu herní vytíženost ve Viktorce větší, tak jak se třeba cítíš po těch dvou zápasech prvních? Tak dlouho jsem nehrál, tak jsem trošku unavený, ale věřím, že od zápasu do zápasu to bude lepší a bude to dobrý. Byl jsi dokonce i nejrychlejším hráčem v tomto kole v celý lize, tak je to taky něco, na čem se snažíš pracovat? Já to nějak ani tak nevnímám, prostě snažím podat maximální výkon a na nějaké statistiky se nějak nedívám. Baky, máme za sebou výhru nad Pardubicemi, pracuje se hned v těchto dnech o poznání lépe? Tak je pravda, že jsme zdolali Pardubice po boji, po těžkém boji. Já musím klobuk dole dať před chlapcami, protože byl to pro nich náročný zápas. Dali jsme gól, neuznali nám ho, hrali jsme proti 10 oduševněným bojovníkům, takže já dávám klobuk dole a dokázali jsme ten zápas zvládnout a je cítit, že se to pomaličky otáčá. Nálada, nehovorím, že bývala zlá, ale bývala pracovná, teraz je cítit trošičku aj úsmev na tvári, ale nie tak, že by se polavovalo, ale naopak pridávame, veríme to, že jsme se odrazili od nějakého stupienka a budeme očekávat lepší zajtrajšky. V návaznosti třeba i na ten výkon ze zápasu s Pardubicemi, budeme na ní chtít navázat i teďko v Ostravě, případně jsou tam stále prvky, které chceme i v naší hře zlepšit? Chceme navázat na to, že si chceme vytvárat šance, gólové šance, být u supera v 16 a ještě víc být produktivní, čiže dávat góly, vytvárat si šance a robiť radosť našim fanúšikom tým, že budeme strieľať góly a tým, že budeme získavať body. Takže tento zápas očakávame to, že nadviažeme na počet vytvorených šancí a trošku zlepšíme produktivitu. Po kartním trestu už bude opäť v dispozícii Aleš Čermák, uzdravil sa Jean-David Bogel. Sú to vítané posily pro tú ofenzívnu složku hry? Je to kvalita, vracia sa nám kvalita, či už v podobe Aleša Čermáka alebo Bogiho, takže my budeme mať trošičku zamotanejšiu hlavu, koho poslať na tie minuty na to ihrisko, či už od začiatku alebo v priebehu zápasu, takže sú to príjemnejšie starosti pre trénerov a ako som spomínal, je to vidieť na tréningu, že prišla kvalita, vracajú sa nám hráči po zranení, takže my sme radi.